třeba jestli nemáš předchozího leto tu linovou paku nějak dopředu nebo něco, víš. Nepozná. Je to sedadlo nahoru, to je taková paráda. No, slyším, že řveš. Takže asi startuješ. Jo, pak si na zbroji normálně R60M a PK. Nastav si tu hlasitost od toho řevání ty hlavice. Na to žhavení si časem nastavím na joystick právě, abych zbytečně se nenakláněl a klikal. Tady můžeme teoreticky doleva, akorát budeme mít kratší vzletovou dráhu, ale měli bychom to zvládnout. Jo, to jsou ty podvěsy a dvě raketky s naváděním, tuším, že 2 kilometry mají. Kilometry. Pozapínej si pak všechno tam pod kniplem. Zapni si i vlevo ten ohřev, akorát to žhavení si ponech na později. Ti bude pak bolet hlava. Jo, hřev mám zaplej. Žávení jsem. Myslím, že ho bych to slyšel. Žávení mám taky. Přesbrojení kompletní. Vždycky ještě kyslík. Tady jsou nějaké kontejnery na jih, ale tam si myslím, že budou, by jsme byli hned mrtví. Přijde ještě tady prosím tě na ty, jak jsou ty zbraně na to natažení. PK3 vnější, PK3 vnitřní. No to zatím nedávej. Nic, já nevím, protože po zmáčknutí spoušti bys střílel s kanonama než raketama, necháme ty rakety. Takže volby závěsníku to máčknu. Počkej, já musím zjistit. Tady v pokynech někde bylo jakoby, že se musíš dostat do nějaké zóny a pak, že dostaneš info o cílech. Jo, pod Batum je AR target. Ale to modře napsané, tak jestli to jsou jakoby pro modrý vzdušní cíly, si to uvidíme.
Tady to by nám mělo stačit. Ještě jsem si nechal zobrazit nohy pilota, takový pěkně padající. A dal jsi to kombinované osvětlení, to je zprojí. Počkej, jak to bylo kombinované osvětlení? Vlevo od zaměřovače, to nouzové. Jo, tohle vlastně. A pak si dát jenom červený zbytek. A je to úplně úžasný. A trošku jsem si dal na max to červený, tam je i takový kolečko na to. Jo, tady když zmačknu radio, tak tam je ATC. Ale tam, až budeme nad tím, tak by měl být nějaký AVAX, který by nám měl říct. Ale já nevím, ten kurz, jak to tady funguje, člověče. To je asi ten, že teď jsme natočili na kurz asi 275, asi. Takhle to chápu. Dobře, prigatovlen. Tak letěli bychom nějakou dobu rovně, jakoby nezjistíme, kde jsme, pak bychom točili. Tak jo, tak můžeme. Vozek. Jo, vidím tě, jak proplikáváš o něco níž, tak držím stejný směr. Klapky. O, krásně tě slyším. Tady ten marker, nevím, co to znamená. Zapípal mi marker. Jestli jsme zaměřeni, jo, vlastně takhle, tady by to nemělo říkat, jestli jsi zaměřený nebo ne. Teď letím jakoby od toho letiště k moři, jsem nad vodou už. Přistat jakoby od moře. Jo, teď tam máme zelenou. Dobrý. Tak já si to trošku připravím. Dušní brzda. Taky. Přistávací, jak to krásně svítí z kabiny, když se podíváš dopředu. Tak pomalu budu směřovat. Ve výšce kilometru a půl ještě přede mnou. Podvozek. Klesám, ale jsem rychle jako prase. No, prostě, to už mám prostě.
Ta draha mi přijde taková kratší. Jo, teď jsem se malem rozbil, teď jsem byl chvíli nad vodou přímo. Vzletový klapky jsem dal. Tyjo, to krásně svítí ta dráha, to je náhra. No ale podle výškoměru jsem 50 metrů od vody. Pozor, ono je to trošku takový zradní. Teď se blížím, už tam budu pomalu. Blížím se, ale malem jsem se utopil. Ono to hodně zradní tohleto odhadnout. Blížím se, jo? Za chvíli budu dosedávat 220 rychlost. Přibližuju. Krásný pocit v noci. Na kolik jsi nastavil tu nebezpečnou výšku? To by tě mělo varovat, pokud náhodou chceš. Jsem přistál, když furt brzdíš. Jsem až na konci drahy, jak jsou ty červený světla. Dobrý, tak já tam beru. No, s tím opatru jsem se přistával krásně hladěrně. Jo, vidím tě, jo, ty seš rychlej. Brzdi, brzdi, brzdi. Jo, ty jsi zase neměl ten podvozek, zase nebyl vidět u tebe. Bum. Kde jsi skončil v lese? Rozflákat. Vidíš, tady radio je funkční, ale nad letištěm nejasný.